V době adventu se všichni pomalu připravují na příchod Vánoc jako takových. Děti v Petrovicích dostali dáreček však už před příchodem Ježíška, a to v podobě loutkového divadla. V místním kulturním centru tak byl odehrán příběh s názvem Pojďme spolu do Betléma. My jsme loutková scéna Těšinského divadla, lidově řečeno bajka, kterou všichni znají tady na na Sleském jakoby Těšínském slesku A jsme soubor, který hraje dvojazyčně. To znamená i to představení, které jste viděli, pojďme spolu do Betléma, hrajeme i v polské verzi, i v české verzi. Na motivy lidových barokních her zde byl odehrán příběh o stvoření světa a narození Ježíše. No, je to na motivy lidových barokních her, starých už vlastně od středověku a baroka, pozbírané texty, které se hrály kdysi o stvoření světa narození Ježíšově. Prvně tady byly e, pašíní texty a pak, pak se to rozvinulo ještě na stvoření světa a narození Ježíše Krista. Překvapením bylo také netradiční zpracování loutek. Každý si myslí, že loutka je jenom e, jakoby marioneta, ale jsou tady maňáci, kteří jsou i z toho lidového divadla loutkového a jsou to témové loutky, to jsou vlastně Josef Marie, které vlastně jsou stojaté a pak jsou ještě na tyčích loutky, takové větší. A to je asi vlastně z těch loutek, z těch druhů loutek, které tady hrály všechno. Soubor má osm členů. Pod reží se pak konkrétně podepsala Marie Míková. Scénografii obstaral Tomáš Volkmer a hudbou vše oživil Zbignivek Sivek. Děti vše sledovali se zatajeným dechem, což jen potvrzuje, že chodit do divadla se opravdu může v každém věku. Jen je potřeba zvolit to správné představení. Pokud jste představení v podání tohoto souboru nestihli, máte její možnost ještě zhlédnout. Z Petrovic u Karviné, Markéta Blačková.